Dobrý ráno, slunce vychází nad rájem. Na hotelu byl dostatek zásuvek. Tady dvě, tamhle dvě, to nám bohatě stačilo. Na pokoji byly jen 2 zásuvky. Alespoň to si Manny myslel. Další 2 odhalil až ráno, když odsunul batoh. Zbytek výpravy mezitím trpělivě rotoval u nabíječky. Celou noc. Ale to už dorazil z noční směny Karel a šlo se na kávu. Turbo naopak výpravu opouští. Dobrý ráno, 5:12. slunce A my vyrážíme. nad rájem. Je to tak. A na místo, kde stojí Ahoj, penzione. první paprsky. Je nebesky hezky a tak se usmíváme. Tak já ještě si udělám takhle selfie, dokud nemám plošinku na hlavě od kloboučku. A za zády hrad, odkud vylítal rumburak. Máme tam přesně kilásek. První kilásek dnešního. Opouštíme Český Šternberk. Nádherný ráno. 4 stupně, teď už bude víc. Sluníčko hřeje, ale je svěže. Je to krásné. Je to nádherné. Když jinak nedáte. My bajkeří prostě o nic radši. Rozcestníček úplně nádherný. No, na číhadle. Číháme, jdeme na statý sakoč. To je skupinovka jako Brna na 4. kiláku. Jsme na 10. když jsme na odkazu. 4,55 a otevírají se nám podveky krásně. Ale podvecký kostelíček, profesor při práci naprosto vynikající. Profesore, to je radost vás pozorovat při práci. Je to vynikající. Bylo stoupání, následuje klesání. A tak je to pořád. Jeden přijedou, druzí odjedou. Otec se synem. Tady překážková dráha, tady dělají linku čepsácí nebo elektrotranzácí. Těžko říct. Druhá etapa výpravy se 6:45, překlenula do 7. stoupáme dál. kilometru. Plán byl jednoduchý, odpočinkový den. Biograf mluvil o odpočinkové etapě. 25 kilometrů. Za sebou mají podveky a před sebou zastávku, která už se stala tradicí, Vranická knihobudka. Takhle člověk jde a potká knihobudku. Pan profesor vyžaduje statív. Dobře, sundám baťu. Ve Vranické knihobudce je fotografování povinné. Káva se nalévá, oheň hoří, jak na hořáku, tak v duši. Manny narazil na titul na hradě plném bláznů. Zájem byl upřímný, čtenářský. Ale pak přišlo vážení. Gramy zvítězily nad kulturou a kniha zůstala na místě. Ale to už jsme vyrazili dál, směr Kácov. Mapa potvrzuje, že jsme se skutečně pohnuli. Tak, je tu moc hezká kaplička. Někdo se o ní stará rád a nic za to nechce. Tak. To tam. Zastávka v Kácově, nádraží, které znáte z filmu Tmavomodrý svět. Tady začínala cesta 2 mladých mužů do války. Tady dnes začíná krátká pauza na doplnění vody a zásob.
Tak, tady jel pan Vetký do války se Sajdou a zabočili takhle hezky s mladým panem Hádkem na most. A teď Přes tady most, půjdeme my. po kterém ve filmu ujížděl motocykl se Sajdou s Ondřejem Vetchým a Krištofem Hádkem a balíčkem černobílých hambatých fotek, přechází i naše výprava. Ti dva jeli do Anglie, my do centra města, doba se změnila, most zůstal. Já si myslím, že Sázavů patří mezi perly krajiny České republiky. Každopádně je to chrám. Z původně plánované hospody na Kácovském náměstí nakonec sešlo. Bezlepková nabídka chyběla. Menu je sice impregnovaný, ale příliš velké množství lepku mu škodí. A výprava se rozhodla být solidární. Všichni společně zamířili do místního pivovaru. Pro Maniho žádná výhra. Nejlepší variantou byli utopenci. Bez chleba. Ten si přinesl vlastní. Bezlepkový. A jsme zde v pivovarské. Já jsem číhal na profesora, on nejde. No. My jdeme z Ruč 9,5. Chlapci na mě čekají na vrcholku bez lomu. Jdem to zlomit, chlapci. Rozcestník na Jedlině ukazuje z Ruč nad Sázavou 6 kilometrů. A odtud už je to jen kousek do cílového kempu Horka, kde měl Baterka zajistit chatky na přespání. Nikdo ještě netuší, že vše bude jinak. První nápovědu už můžeme najít. Na rozcestníku. Teď si ale dáme kávu. Až ji biograf připraví. Knížka hrne. Nic, tak jdeme na tu fotku. Já jsem Mazurovanou to šel opatrně poprosit. Takhle. I bez kávy, s kávou. Po kávě výprava pokračuje. Prochází Chabeřice a napojuje se na Cyrilo-metodějskou stezku, kde se sdílí prostor s dopravou i trpělivostí. Ta ji dovede až na okraj Zruče nad Sázavou. Tady jsme se šli od té ošklivé silnice, konečně. Železnice. Moderní zástavba. Tamhle za kopcem máme někde zámek. Třeba ho uvidíme. Pokračujeme v cestě. Nám hrne. Tamhle. Už mám hlad. A začínám toho mít plný zuby, přátelé. Ničeho, nic jsem u koulů. Sláva. 22,42. Chlapci, vymyslete to nějak kulturně. To nejde. Sázavou. A my jdeme. Horka. A Vlastiovice nás čeká zítra. Si myslím.
No a už jsem zase vzadu. A jelikož jsme na Vysočině, tak stoupání nekončí. Dneska se jedou kultíky. Jedem bomby a já jsem si zapomněl zapnout hodinky, tak jsme o pár set metrů přišli. Ale 23:22. Tedy zapomněl jsem si je zapnout při odchodu z restaurace. Jsme spadli od zámku, důle do pohostinství, do Podzámčí. A teď jsme se vyťapali nahoru. Profesor mi dělal fotografii, ale ještě nejsme za zlomem. Ještě pár vejškových, hele, ale Karel se nám ztrácí, Karel klesá. Když chvíli počkám a je fuč. Pouť, tak jsme u svatého Vavřince, poutní místo. Pokračujeme v cestě. Při pouti nesmí chybět křížek. - 1856. Přišli po této pěkné cestě. Jsme v horce. A zde už je kemp Horka, jdeme se ubytovat. Výprava dorazila do kempu Horka. Pan profesor se vydal nachodit ještě pár metrů. Netušil však, že těch pár metrů se brzy změní v pár kilometrů. To nejnáročnější na této etapě právě začíná. Ano, je to tak. Baterková organizace je součástí. Běžíme na nádraží, protože možná pojede vlak. A my jsme zjistili, že kemp nefunguje, že je až od 17. května. A baterka udělal chybu a objednala nám online chatku na 30. května. Ale to bylo asi o tom, že jsme mluvili, že pojedeme za liďáčkem. Takže si asi tam šoupnul ten datum. Ale podívejte, to je nádhera. A už se zase jde zpátky. Ona se nám tak líbila, profesore, ta cesta, že si ji dáme ještě na jednu. Biograf je nadšenej. Troška by to tady bral do svých filmů. A to nejsme v jižních Čechách. A nemáme sebou kudrnáči. Na nádraží v Horce už bylo jasno. Chatky nejsou. Paní správcová ale nezaváhala a začala obratem schánět ubytování ve Zruči. Výprava se tak zvedá a přesouvá dál. Směr, náhradní nocleh. Etapa nekončí, jen mění scénář. Přespat ve Zruči by znamenalo ráno popojet vlakem. A to by narušilo pěší kontinuitu pouti. Biograf se nevzdává, nenechá skalit cestu vlakovým přesunem. Bere telefon a vyjednává ubytování ve Vlastějovicích číslo 46. Jedno je jisté, na této pouti jsme vedeni. A že prostě nám jde vymyslet ještě 4. ubytaci. Jo. Takže má 3. Profesor, na tyhle záběry prostě člověk si musí počkat. Výborně. Hmyzácí, klíšťácí, mravencí, všechno má. Dáme po třetí tu naši krásnou sentimentální cestu, protože se zase vracíme, profesor dojednal ubytování ve Vlastějovicích. Máme to i po cestě do Číhoště. Teď si tady zase fakt jako hacknem dalších 5 až 6 kiláků. Dneska to bude zase přes 30, jako hodně. A jdem si doplnit zase vodu do kempu, protože tam mají otevřenou jenom hospodu. A jdeme na to. A tím pádem máme Číhoš na dosah, protože nebudeme muset zdát to, že bychom to museli zítra ze Zruče, bychom to neušli, protože bychom to časově nedali potom do Letče. Tak fajn. Takže dneska si to vylezem a zítra máme o to snadnější výstup na náš cíl. Manny to shrnul krásně a vlastně i doplnil. Bravo, máme stejný scénář. Chatky zůstávají prázdné a my jdeme dál. Zaletí sluncem. A čeká na měsíc, možná se zavěsí na klenbu nebeskou, pustou a nehezkou, hodiny, roky
jak dětský hříchy, co ve mně leží, co ve mně leží, a život Vlastějovice. běží, a život běží. A teď přišel čas, kdybych měl ti říct, možná se vrátí čas, anebo nebude nic. A teď přišel čas, kdybych měl ti říct, možná se vrátí čas, anebo nebude nic. Chvilička v neštěstí, se špatnou pověstí, krvavej měsíc, poutníky děsí. Vlastějovice, dům číslo 46. Pro dnešek doťapáno. Dnes nachozeno poctivých 30 kilometrů. Za 2 dny z Čerčan víc než 65. Převýšení 1366 metrů. Meny se dočkal místní speciality, utopenců. Jede na nich celý den. Den končí pomalu. A, beze slov. Běží. A teď přišel čas, kdybych měl ti říct, možná se vrátí